Cetinská diakonie za dobu svého trvání pomohla dnes už tisícovkám lidí. Jejím posláním je zvýšit kvalitu života sociálně potřebným a k tomu provozují širokou škálu služeb. Na ně jim přispívají sponzoři a ti byli vloni štědrými dárci. Byla to celková částka 2,5 milionu korun. S tím, že kdybychom vzali ten poměr, kolik nám dali individuální osoby a kolik nám dali firmy, tak by se to pohybovalo přibližně 1:1. To znamená asi 1 100 000 nám dali firmy a 1 000 000 korun nám dali lidé. Finanční prostředky získávají také z dobročinných akcí. Jednou z nich je třeba dnes už známá aukce domov. Někteří dárci pak umí i překvapit. Najednou zvonil telefon a když jsme ten telefon vzali, tak nám zase nejmenovaný dárce řekl, jestli máme ještě neustále problém s nedostatkem aut pro domácí péči. A když jsme řekli, že ano, podle pravdy, tak řekl, že nám jedno nové auto koupí. Podpora od dárců je formou finančních či věcných darů nebo slevy u dodavatelů. Ale jsou to i dobrovolníci, kteří nám také věnují svým způsobem dar, protože darují svůj čas pro organizaci. Za získané peníze pořídila diakonie matrace a polohovací lůžka pro domov seniorů na ohradě, čtyřkolová chodítka, zahradní nábytek do stacionáře zahrada nebo pojízdná křesílka pro imobilní klienty. Ještě bychom potřebovali postele 4, takže přibližně 200 000 se budeme snažit ještě vyzískat. Podpořit diakonii lze i pravidelným příspěvkem v jakékoliv výši. I malé pravidelné částky pomáhají a přinášejí neziskovkám finanční stabilitu.